V sobotu 7. září se benátecký zimní stadion proměnil v místo oslav. Slavilo se zde 90 let hokeje v Benátkách nad Jizerou. Celodenní program přilákal fanoušky všech věkových kategorií, kteří si mohli užít nejen hokejová utkání, ale i řadu dalších doprovodných aktivit. Odpolední program zahájil otevřený trénink A mužstva HC Benátky nad Jizerou, kde měli fanoušci možnost nahlédnout do zákulisí přípravy hokejového týmu. Hlavní událostí dne bylo v 17.30 utkání mezi výběrem legend benáteckého hokeje novodobé historie a reprezentačním týmem veteránů České republiky. Starosta Benátek nad Jizerou Karel Bendl symbolicky vhodil první buli, čímž zahájil očekávané utkání. Dneska jsme v Benátkách nad Jizerou oslavili 90 let hokeje v našem městě. To znamená, že 1934 vznikly první takový náznaky hokeje. Do války a po válce nevíme mnoho o hokeji, ale později už se tady hokej rozvíjel na vysoké úrovni. Postavili jsme zimní stadion před 45 lety, před 27 jsme ho zastřešili a hrajeme dlouhodobě druhou národní ligu, dneska druhou ligu. Dokonce jsme 14 roku hráli první ligu jako Farma Bílých Tigrů. Teď poslední dva roky opět hrajeme druholigovou soutěž. Dneska proběhla akce, myslím si, velice zdárně. Začalo to odpolednem pro mladé i malé diváky, kteří zde měli zábavu, ať už skákací hrad nebo různé atrakce. Podívali se na trénink dospělých a mužstva. No a všechno vyvrcholilo dnešním utkáním od 17:30 mezi internacionály České republiky a našimi legendami. Odlehli jsme 3-6, ovšem zážitek to byl výborný, utkání skvělý. Já si myslím, že po x letech tady na benáteckém stadionu to byl zase krásný zážitek pro lidi a pro mě osobně po dlouhé době super, jsem oblíknul brusle a myslím si, že všem lidem se to tady muselo líbit nějak tak jako jak diváků, tak hráčů, funkcionářů a všechno takhle dokovat. Těšil jsem se na zápas i na, hlavně na kamarády, na kluky. Byl jsem rád, že jsem viděl zase po dlouhé době kluky, kterýma jsme to vybojovali a i když ne všechny, tak zápas byl zajímavý, přišlo hodně lidí. Já třeba osobně jsem na tom stál naposledy asi před 8 lety na exhibici Honzy Basy, takže koleno a všechno bolí, ale ta radost toho hokeje a z ty party byla velká. Myslím si, že pro lidi to mohlo být zajímavý, že se tady po dlouhé době zase udála nějaká takováhle věc a myslím si, že si to všichni za tu dobu, co jsem chodil, zasloužili. A benátickým hokeji bych chtěl jako rodilý Benáčák a klub, co tady odehrál celou kariéru, popřát jenom to nejlepší a do další 90-100 let. Ať se tady daří a rozvíjí tady talenty, který odsaď vždycky nějaký zešly. A myslím si, že čím víc dětí bude, tak tím ten hokej bude tady stále populárnější a populárnější. A ty lidi, co to dělají dobře a to dělají takhle dál. Všechny diváky samozřejmě zveme na začátek nové sezony. Nyní probíhají přípravy a několik přátelských utkání. Myslím, že jsme jich sehráli už asi hrajeme dohromady 9. 18. září zde na zimním stadionu bude první domácí zápas nového ročníku soutěže druhé ligy. Všechno zvu a těšíme se na vaši návštěvu. Tento den připomněl hokejovou tradici v Benátkách nad Jizerou a ukázal, že hokej zde má své pevné místo nejen v historii, ale i v současnosti.